Nová. Turisté na letišti v Praze stále mění valuty v nevýhodném kurzu, a to i přesto, že na tamní praktiky směnárníků televize Nova opakovaně upozorňovala. Opoziční poslanec Patrik Nacher si teď vyžádal od letiště, tedy státního podniku, nájemní smlouvu směnárny, ale dostali se začerněnými klíčovými údaji. Prověřit situaci okolo smlouvy mezi letištěm Praha a směnárnou Interchange se rozhodl opoziční politik Patrik Nacher. Ani on z pozice poslance se ale k zásadním informacím nedostal. Je to smlouva na dobu určitou do konce roku 2023, to znamená, že ji nelze vypovědět jinak než nějakého důvodu. A ten důvod by bylo porušení nějakých povinností na straně nájemce, což se obávám, že nevýhodný kurz bohužel prostě není. Další důležité informace se ale dozvědět nemohl. Ve smlouvě je řada začerněných míst. Nedozvíte se tak výši měsíčního nájemného anebo bankovní záruky, no a zároveň také to, kdo jsou kontaktní osoby. Se jedná o případ styku dvou práv. Na jedné straně je právo na informace, na druhé straně je právo na ochranu obchodního tajemství. Začerněné částky jsou takto i ve veřejném registru smluv, kde je smlouva k dispozici. Jedná se o pasáže, které jsou obchodním tajemstvím. Podle některých právníků by se ale právo na obchodní tajemství nemělo vztahovat na směnárenské smlouvy. Tam si dost dobře neumím představit, co by mělo být tak důvěrné, aby bylo začernitelné, a mám za to, že to právo na informace by přednostně mělo. Výběrové řízení na nového provozovatele směnárny by se mělo konat začátkem příštího roku. Bohužel změnit stávající smlouvy v tuto chvíli nejde. A určitě, až bude nové výběrové řízení, tak budeme chtít tuto situaci pořešit, aby k takovýmto situacím už nedocházelo. Je to především zlodějina. Stát by neměl uzavírat nějaké nevypověditelné smlouvy. Oni řekli, že se k tomu nechtějí vyjadřovat. Do výběrového řízení se ale může přihlásit také stávající provozovatel směnárny. Vše tedy bude záležet na podmínkách, jaké určí ministerstvo financí. Lukáš Richtár a Jan Zálužský, televize Nova. Letiště Praha nechce zveřejňovat informace ze smluv. Kvůli prozrazení obchodního tajemství by tím prý zvýhodnilo konkurenci. Podle ministerstva vnitra má podnik výjimku, k informacím se ale nedostanou ani poslanci. Objednatel letiště Praha, dodavatel pražské služby. Kolik letiště platí například za svoz komunálního odpadu, se ale nedozvíte. Letiště Praha může informace obsažené ve smlouvě chránit jako obchodní tajemství a z tohoto důvodu tyto informace neposkytovat, protože chráněné informace se netýkají používání veřejných prostředků. Všechny prostředky, které oni mají, jsou veřejné. Jediným akcionářem společnosti letiště Praha je stát, zastoupený ministerstvem financí. Celková cena té zakázky nebo té smlouvy a pak ten vlastně příjemce těch prostředků by vždycky měly být veřejně známý. Podle ministerstva vnitra má ale letiště Praha výjimku kvůli konkurenceschopnosti. Letiště Praha AS je subjektem, kterému svědčí celá řada výjimek z uveřejňování smluv. Musí je sdělovat příslušným orgánům, dozorčím orgánům, ty to musí kontrolovat, ale nemůže je sdělovat úplně navenek, protože pak by ta konkurenceschopnost tam jaksi byla pryč. Otázkou zůstává, jak by konkurenceschopnost ohrozil například právě opoziční poslanec Patrik Nacher. Ani on nedostal od státního podniku úplnou verzi smlouvy. Přišla mi odpověď, tam je spousta věcí začerněných. Je naprosto nepřijatelné, aby taková organizace, která s veřejnými penězi pracuje, začerňovala smlouvy nebo nezveřejňovala. Společnost od začátku roku neuvedla hodnoty u 64 smluv, tedy u necelé poloviny. Lukáš Richtár, televize Nova.